V tomto měření se budeme zabývat ztrátou energie způsobenou průtokem tekutiny přes takové prvky potrubního systému, na kterých dochází k místním ztrátám tlakové energie. Naším úkolem bude určit tlakovou ztrátu a ztrátový součinitel zéta. Vybereme pro demonstraci prvek kompenzační smyčka, sloužící v reálném obvodu ke kompenzaci roztažnosti potrubí. Útrubici připojíme na měřený prvek a druhou útrubici připojíme na clonu. Na začátku měření otevřeme zcela regulační kohout. Zapneme čerpadlo, které vhání vodu z nádrže do obvodu, kde voda koluje. Zjistíme vzdálenost hladin sloupců vody v útrubici pro clonu delta HC a pro potrubí delta HP. Výsledky měření zapisujeme do předem připravené tabulky. Mírně pootočíme kohoutem, chvíli necháme proudění ustát a odečteme další hodnoty diferencí. Odměříme hodnoty diferencí pro několik poloh kohoutu až do úplného uzavření. Hodnoty jsme zapsali do tabulky a vypočítáme z nich postupně tlakový spád na prvku delta PP, z cejchovní křivky přepočítáme průtok QV a následně rychlost proudění V. Reynoldsovo číslo a ztrátový součinitel zéta. Sestrojíme závislost tlakové ztráty na objemovém průtoku delta PP rovná se funkce QV a zakreslíme do grafu. Přitom pomocí regrese lze stanovit typ a koeficienty uvedené závislosti. Spočtené hodnoty zéta zakreslíme do grafu zéta je funkcí RE a opět vyhodnotíme regresní křivku.